Ty jsi na ulici 3 roky. 4, no, možná. Jaký to je? A je to dobrý, jakoby jedná se jakoby určitě v celou dobu jako o reperský sponsoring. Jasný. Jedná se určitě od namíru drog, nějaký věci. Jako bez sponsoringu bych to nezvládl. Mm. Takže jakoby jednoduchý vysvětlení, proč jsem to vydržel tak dlouho, jaký věci. Tak je to kvůli tomu, že mě ty songy furt držej, jakoby, že ty songy držej, no. Že to je dobrá investice, jako zarepovat.